celou dlaní, narazíš se do toho obličeje. No. Pak když se hodíš k tomu člověku, používám kladiva, takže dávám tady tady dík. Když upadne na souseda a přestane... Jo, není to jako tuk-tuk jste doma, ale opravdu jste do toho a další, okay. No není to, že bych se chtěla potlačit, ale zase funguje mi celý tělo, naraží to do toho obliče. Kdyby si měl jenom rozepínat poklopec, tak... Tady prostě tak, jo, a vidíte jak... A znovu. Ale myslím, že tohle...